Nový F1 vychází už koncem června. Navzdory tomu, tady na výstavišti na E3 se před náma trochu schovávali, možná právě proto, že jsme ve Spojených státech, ale Zdeňkovi se podařilo tuto závodní hru od koulí vypátrat, vyzkoušet a za moment nám řekne, jak to s ní vypadá. První věcí, kterou bych tady nakousnul, je právě to datum vydání, na který jsem se zeptal game direktora této hry, který předváděl F1 uvnitř business tanku THQ Nordic u jednoho jediného křesla, bylo to teda hezky udělaný takový to závodní křeslo s volantem a tak dále. Tak to byla první věc, kterou jsem se zeptal, jak to, že to vydávají takhle brzo, že jsem to vlastně ani neuvědomil, že už je to skoro za rohem a došli jsme na to, protože já jsem se ho úplně bezelstně ptal, jestli budu na Gamescomu, že budu mít víc času, jestli bychom se mohli vidět na Gamescomu, že bych se tam rád jako zahrál. On, nebudem, letos ne, protože vycházíme už 28. června a on v podstatě říkal, že to byl vždycky jejich záměr. Že jako jim to i jako přišlo trapný, že prostě dají tu hru těm hráčům někdy v září, že už ta sezona už dávno prostě jede. Ona teda pokračuje, jo, jakoby ještě relativně dlouho, ale že už prostě má rozjeto a už je, ty karty jsou víceméně nějakým způsobem daný a už to není prostě taková zábava. On říkal, fakt jsme tlačili na to, abychom to mohli vydat dřív a opravdu se jim to podařilo. Takže v tomhle ohledu splnili nějaký svůj prvotní plán a cíl. Ten letošní ročník vypadá hodně zajímavě, už jenom na papíře, protože se dočkáme poprvé v historii této série toho šampionátu F2, ano. To je samo o sobě zajímavý. Spoustu historických monopostů bude ve hře přítomný, navíc rozprostírající se napříč několika dekádama, což je pecka, a navíc několik z nich se dokonce potkalo v rámci jednoho šampionátu, takže to mi přijde taky super. A i ta grafika dost prokoukla. Co tebe na první pohled v té zkušební verzi zaujalo? Ona to vlastně nebyla ani tak moc zkušební verze. Nebylo tam nikdy napsáno a specifikováno, jestli to alfa, beta, něco, ale já myslím, že to byla opravdu finální takřka, nebo maximálně nějaká nedoladěná, protože obsahově byla úplně kompletní. A ten game director Lee Wettner mi v podstatě dovolil vzít si cokoliv a zajezdit si cokoliv. Takže já jsem i hned skočil do Senova monopostu z 90. což je vlastně novinka do toho výběru těch starých aut, které tam jsou. Oni samozřejmě neustále jdou z těch předchozích ročníků a jsou doplňovaný dál a dál. A právě McLaren MP4, Ayrtona Seny z roku 90 a vlastně Prostovo Ferrari tam taky hraje tu stěžejní roli právě. No takže jsem si to pustil a zaujalo mě samozřejmě to, jak pečlivě a do detailu je to auto zpracované. Samozřejmě ten závod se stával se závodu s dalšíma vozama napříč historií, nebylo to logicky nic dalšího z roku 90. V podstatě odpovědí, já jsem se ptal, jo, jako tak je zatím ta licence, že jo, jako ten důvod, proč tam nemáte třeba celý ročník 90. On říká, jo, je to licence, je to prostě fakt, že některý stáje už vůbec neexistují, nedá se kam odkázat, nejdá se jako od koho vůbec tu licenci získat, proto vždycky vybírají ty ikonické vozy, protože, a to taky dodal, a to je celkem trefný, jako ne všichni by asi chtěli jezdit za auta z chvostu sezóny z roku 90, jo, takže prostě i pro ně to takový spíš takový jako bombonek, takový bonus. Čili já jsem sedl do toho McLarenu, rozjel jsem to, užíval jsem si ten zvuk prostě motoru, který už teď bohužel jako není, a samozřejmě jsem začal vnímat a pocitovat nějaký první vylepšení, které se staly na té trati, a jedním z těch hlavních stěžejních prvků, ačkoliv to zase zní jako nějaký kliše, je umělá inteligence, ale možná ne tak jako v nových motorkách, který teď nějak testuje Petr, myslím, nebo tak nějak, tak tam jako nedali úplně nějakou zelenou umělou inteligenci, aby tam kroužila na okruzích a úplně se učila, ale přesto do toho dost jako vstoupili. A ta umělá inteligence je strašně agresivní a umí být i velmi defenzivní, když třeba chceš někoho předjet na rovince. Tak já jsem opravdu jako jel a udělal jsem to úplně klasický, jak prostě jedeš dlouho v balíku a pak použiješ ten drak k tomu, aby ti to vlastně jako prakem vykoplo víceméně před ten monopost. Jo, to víš, jo, a ten blázen přede mnou to prostě, jo, vykopl doprava a nedal mi ten prostor a on se tak usmíval a říká, vidíš, to nebude tak jednoduchý. Takže první, čeho jsem se všiml, byla určitě ta umělá inteligence a to chování těch jiných aut na trati. A na jakou trať si vyrazil? Byl to nějaký městský závod, který se bývá takovým benchmarkem té kvality grafiky? Já jsem první závod s těma starýma formulema jel, byl to teda závod na tři kola,
byl jenom krátkej, tak jsem jel v Austrálii, čili taková ta tradiční první trať, kterou určitě všichni notoricky znáte, ale pak jsem se vzal Singapur, když už jsem pak jezdil s současnýma monopostama. Mm-hmm. Vzal jsem Singapur a vzal jsem si závod Singapuru, který se jede v noci za umělý osvětlení, protože i ta grafika za umělý osvětlení měla projít, nebo má projít. Já jsem koukal, že to je hodně jiný, ta práce s tím světlem, že ty světelné zdroje najednou opravdu mnohem realističtějším způsobem se jako rozptylujou do tmy. Odrážejí se od těch předmětů, odrážejí se i od té vozovky. A já jako proto nemám nějaký technicistní vysvětlení nebo nějaký popis. Já za sebe můžu říct, že se mi ta grafika nebo to světlo zdá mnohem měkčí, než v těch předchozích hrách. Těžko si pod tím něco konkrétního představit. Prostě ten pocit byl takovej, jakože mě to úplně tak nebije do očí, že ne všechno, co je osvětlený, je zároveň tak světlý jako vlevo, jako vpravo. Že to jako, není jak v obýváku, když rozsvítí. Přesně tak, že jako někde je to trochu tmavší, někde jsou nějaký stíny, někde je úplná tma, pak už jakoby třeba za nějakým tím hrazením, kam to světlo skutečně nedopadá, tak tam už je prostě větší tma než na té trati. A působilo to mnohem realističtější. Jo? Jsem asi dalece k tomu říct, vypadalo to jako v televizi. Mm-hmm. Jo? Pořád ta noc je, myslím, dost jako prekérní záležitostí, kterou ty vývojáři, grafici, osvětlovači musí nějakým způsobem do té videohry zapracovat, ale rozhodně jsem tam ten pokrok viděl a to teda upřímně přiznávám. Ten loňský ročník jsem jako nedrtil nějak, jako, že bych ho doslova fetoval, jo? To opravdu ne. Prostě odjel jsem samozřejmě nějakou jednu, dvě sezóny, takže dost závodů, ale já sám jsem už prostě v tom poznal nějaký rozdíly, čili fanoušci a lidi, kteří to hrajou furt, taky tam uvidí taky 100%. Bylo na druhé straně něco, co buď se ti nelíbilo, anebo si řekl, takže zase to další rok neopravili, vypadá to pořád stejně, to jsem si přál, aby bylo lepší. Já samozřejmě jako vyhlížím k té kariéře, ale tu mi teda nedovolil spustit, jednak protože to je nadlouho a jednak protože prostě jsem měl odjíždět nějaký závody, tak můžu jenom vyslovit nějakou obavu. Já mám prostě strach, aby ta kariéra byla dobrá, aby prostě byla chytlavá. Vzhledem k tomu, že teda můžeš postupovat už od těch Formulí 2 nebo F2, od toho šampionátu vejš, tak to samozřejmě přináší nějaký příslib toho, že tam bude nějaký větší progres. Ale říkám, po té jako příběhové stránce mám prostě trochu strach, aby to netrpělo právě na takový ty prkený animace, takový ty nutný a opakující se nějaký scény, které tam furt neustále jsou v boxech a prostě povídáš s manažerem a tak dále, tak dále. Takže to je jako taková moje obava, ale pokud bych to měl vzít třeba ten režim toho postupního vylepšování tvýho monopostu, který vlastně už má základy v ročníku předchozím, nikoli v tom loňském, tak vlastně tam je jako zakotvený to, na co se těším, ta zábava, obrovský ten postup vpřed, takže já jako vlastně nemám moc obavy, ale těžko ze třech krátkých závodů na tři kola a dvou nějakých okruhů, který jsem si odjel ještě v nějakým praktisu, soudit něco hlubšího. Podstatný je to, že prostě moje dojmy z té hry jsou naprosto v pořádku. Cítím tam ten progres a to si myslím, že je to důležitý, aby to zase nebyl jenom nějaký takový ten režim, kdy vývojáři upraví prostě statistiky, to vlastně. nic takovýho nepřijde. Jel jsem i jeden okruh právě v té F2 a ten rozdíl je obrovský vidět. No to mě zajímá určitě i diváky, tak nám pověz, jaký to bylo jet s touhletou nižší třídou formulí. Ono je to si nižší třída formulí, to ale neznamená, že by to jezdilo prostě 100 km za hodinu, jezdí to taky velmi rychle a přišlo mi to prostě super. Ten poses, já jsem jel přímo z kabiny, mně přišel ještě trochu nižší než u normálních formulí. To auto je dost, řekl bych, široký, ale možná ne, úplně asi jako Formule 1. Nicméně přijde mi, že mnohem líp drží na silnici. Nevím, jestli je to daný jenom tím konkrétním nastavením, který jsem měl, nějakou trakci jsem tam měl povolenou, abych se úplně netočil a tak dál, ale přišlo mi, že prostě v porovnání s aktuálním Red Bullem, který jsem řídil předtím, tak ta Dallara prostě je taková jako v těch zatáčkách taková jako línější a víc jako drží. Je to poznat, jo? Je to poznat a určitě tam ty detaily pak budou hráči odhalovat do mnohem hlubších podrobností. Ale jak říkám, prostě když jako něco v krátké ukázce vidíte jako novinku, tak je to obrovský přístup, že prostě na tom fakt ty výváři něco udělali, zamakali a že to prostě bude fajn. Co bys ty třeba doporučil autorům, aby vylepšili? Je tam jako nějaký, když ne místo pro kritiku, tak jako určitý pole, kromě toho příběhu nebo té kariéry, o který jsi mluvil, kde bys si přál, aby třeba došlo k nějakému zlepšení, ať už tam si ho teďka viděl nebo ne? Upřímně nevím. Já nechci říkat, že to je dokonalá hra, ale nevím, tak pokud se jim podařilo vylepšit umělou inteligenci, která mě štvala loni a byla velmi agresivní, až jakože do toho narážela, tak to je věc, kterou asi vylepšili, nebo minimálně se tak zdá. A pak těžko říct, no možná
ještě víc zapracovat na té prezentaci, co by televizní přenos. Možná nějaký lepší komentátor, nebo komentátor vlastně, který by tam třeba byl, na druhou stranu někoho by to mohlo rušit, těžko říct, někdo to prostě nechce, chce to mít jako sterilnější simulátor, těžko říct. Lidi, kteří hrajou jako takový ty opravdu dobrý simulace, nebo ještě povýšenější simulace, než jsou F1 od Coulis, tak ty by zase řekli, aby to jako bylo realistický, protože jako není to úplně ten vrchol realismu, který zpracovává, já nevím, Assetto Corsa třeba, nebo něco takového, ale já vlastně ani jako nemám nic, co bych jim poradil. Já se hrozně těším na ten výsledek a pak teprve budu dělat chytrýho, až si to budu moct vyzkoušet, ale na první dobrou, já jsem z toho byl unešený. Graficky je to prostě pěkný, optimalizací to bylo úplně v pohodě, hrál jsem PlayStationovou verzi, podotýkám, to je asi taky důležitý říct a prostě já vlastně nemám skoro žádný bod té kritiky, ale to teda neznamená, že by ta hra byla jako bezchybná, to určitě ne. No to přijde v recenzi, která přijde, až se vrátíme z LA, ta hra se nám dostane do rukou. Máš ještě něco, co bys chtěl nad rámec tohohle toho závěru dodat? Málem jsem panovi game directorovi usekl ruku, protože já jsem trpaslík a musel jsem si nastavit ten poses. Ježiš, ty si na něj spustil ten dosedačku nějakou. Ne, ale prostě on samozřejmě říkal, že jako tady máš tu páčku, tak to jako posun dopředu, no tak já jsem to jako chtěl posunout dopředu. On mi nějak jako chtěl jako nadzvednout a já jsem se jako v normálním autě přitáhl za volant, že jo. Jenomže prostě ten volant byl jako povolený, nebo prostě nebyl tak nějak utažený na tom jako podloze. Takže volant jel ke mně a já jsem nějak prostě úplně nekontrolovatelně trhtou sedačkou a on úplně ucukl ruku a jenom prostě mi řekl, no tak teď jsem právě málem přišel o ruku, jo, ale dobrý, v pohodě. No, mě stýl, tak to jsem se cítil dost trapně. Chápu, jako. Tomu docela rozumím, běhám z té historky mráz po zádech a to jsem to ani nebyl jenom z toho popisu, protože přesně tyhle ty věci, jak někdy někdo nechá ruku, nemám rád. A samozřejmě se ozval takový ten zvuk, jako prostě, když si posouváš sedačku v autě, takový to prostě jako takový to cvakání přes ty zuby, že strašně rychlý. No dobrý, a myslím, že jako asi jsem se ho ne jako dotkl, ale prostě bylo takový blbý, no, jako cítil jsem se fakt trochu jako špatně, no. Aspoň sami vidíte, jaký pasti na vás taky číhají, takovýhle jako diplomatický a pasti chování při návštěvách jednotlivých stánků. Moc krát díky za dojmy, Zdeňku, no a my se budeme těšit všichni na tu recenzi a finální zhodnocení, který přijde na konci června.